Od Řišovem se rozléhal dětský smích a jásot, který se obcí rozezněl díky organizaci dětského dne. Akci pořádá sdružení Maminek Rozárky. Pro malé návštěvníky bylo připraveno mnoho atrakcí, od skákacího hradu až po trampolínu. Pro děti byly dneska připravené soutěže, máme pro ně připravené kolotoče, dětský skákací hrad, který jsme dětem věnovali dětskému dnu jako sdružení Maminek. Všeobecné nadšení však nastalo zvláště při pěnové bitvě, při které si děti užili ne mnoho zábavy, ale ochladili se také v horkém dnu. Po aktivním vyžití všichni ocenili výborné občerstvení, které dodal sil k dalšímu dovádění. Chtěla bych hlavně poděkovat obecnímu úřadu, sponzorům za výpomoc při této akci a hlavně zaměstnancům obecního úřadu, bez kterých bych tady tato akce nemohla být. Z Oldřišova Markéta Plačková.